25-letý Josef Polášek je svobodný lisař z Bruntálu. Rád fotografuje a hraje šachy. Prošel psychologickým testem a na detektoru lži odpovídal na 56 otázek. A je určitě zvědavý, kterých 21 je připraveno právě pro tuto chvíli. Prosím, dokázal byste hrát simultánní partii šachu na jednou z 10 soupeři? Ano. Tato odpověď je pravda. Vy jste i umělecký fotograf. Věnuji se focení, snažím se jako trošku profi věnovat tomu. Fotím, teď jsem třeba před časem byl fotit modelky v Brně. Nebo to vás určitě bavilo? To mě hodně bavilo. A co se týká těch fotek, když ten člověk o tom neví, tak vlastně přirozená fotka je daleko lepší, než když ten člověk je na... Prostě než je připravený, prostě přirozený fotky mají... Racionálně uvažující člověk, úspěšný sázkař, fotograf, potenciální herec. V tom případě, Josefe, končíme hru.